Ahoj, vítejte u další rozbalovačky. Dneska tady mám další oblečení, lépe řečeno šaty, opět v mint barvě. Jsou to trošku jiné šaty, než jsem měla minulé. Řekla bych, že tohle je spíš taková tunika. Jelikož je to takové kratší, takže bych to právě spíš volila jako tuniku, než jako šaty. A pokud vás při rozbalovačce například zaujaly mé náramky nebo hodinky, tak se mrkněte do popisku videa, budete tam mít na ně odkaz, stejně tak jako na tyto šaty nebo tuniku. Všechno jsem tedy kupovala na AliExpressu jako vždycky a tyhle ty šaty mě vyšly na $6, což je zhruba 150 korun. A myslím si, že za takovou cenu tady takové šaty neseženete ani nekoupíte. Možná někde na nějakém bazáru nebo Vintidu. Každopádně, jak tady můžete vidět, tak šaty sedí pěkně s tím problémem, že jsou hrozně úzké v podpaždí a tak nějak přes prsa. Za chviličku to uvidíte v detailu, kde vám to ukážu, jak mě to tam úplně, ale úplně si vírá, že se nemůžu nadechnout. A jak můžete vidět, dala jsem si pod to ještě plavky, abych to vůbec na sebe nacpala. Bohužel mě to moc mrzí, protože si myslím, že ty šaty nebo ta tunika mi celkem sedí a jinak by se mi hrozně líbila a myslím si, že by mi celkem i sedla nebýt tohoto problému. Sami posuďte, jestli se vám líbí nebo ne, odkaz na ní budete mít pod videem. Nezapomeňte sledovat náš druhý kanál Genies TV, kde děláme rozbalovačky klučičího rázu, jako například nějaké chytré hodinky a takové technické elektronické věci. Takže odebírej, stejně tak nezapomeň lajkovat a sdílet a čau!